Well, this is my trio. It's called after my name, David Helberg Trio. We have, it's kind of a normal piano trio, but we have a special instrument in it. It's the bass ukulele. Instead of a normal bass, it's just a 1 meter long small instrument. It sounds like a bass, a little shorter, a little more percussive. Yeah, and we are playing mostly my music and some tunes of people I like Thelonious Monk, or even we have a Schoenberg tune in it. Yeah. I mean, I composed quite a lot. For example, in 2009 I wrote one piece every day for a whole year and published that as a big book. So I'm using also all kinds of different music styles. It's not just traditional jazz. I like to listen a lot to world music, like Brazilian or African music, so that's a big influence. Of course, there's jazz, but I also studied classical piano, so that influence too, and I mix it all together, and sometimes it's more groove-oriented pieces. So yeah, it's a really cool, great festival. It's also a great hall we have played. I'm really looking forward. Well, this is my second album that's just been released. It's entitled Coming of Age. It's for Concord Records. And this is our first night of the European tour, celebrating the release of the new album. So yeah, we're very excited. We'll be here for 2 weeks. We're doing Czech Republic, Austria, and Germany. So you guys are some of the first over here to hear some of this new music. So yeah, you guys are great. Already, I'm loving the energy of it. It's a mixture of, it's a lot of different elements, you know. It's some jazz, it's some R&B, it's soul, it's hip hop, it's, you know, rock. It's a little bit of everything, you know. Like, we don't, you know, everybody in the band is very versatile. And it can play, you know, we can go in many different directions. And, you know, I've been influenced by a lot of different styles. So, you know, they all play a part into my music. So, you know, it's a little bit of everything. But I think overall it's just like feel good music, and it's emotional. Mám obrovskou radost, že tady Ben dneska je. Tady je spousta muzikantů, kteří teďka jsou na newyorské scéně jaksi na vrcholu, že? A není to jenom Ben, ale byl tady Gerald Clayton a Chai Maestro a Craig Taborn na začátku letošního ročníku festivalu. Konkrétně Ben se mi líbí jako sideman, protože on hraje se spoustou lidí. A jsem rád, nebo mám rád muzikanty, kteří kromě toho, že jsou univerzální muzikanti, univerzální sidemeni, tak vytváří vlastní projekty. A Ben je takový zářný příklad. A když teda jsme u basistů a u těch vlastních projektů, tak včera na flédě zahrál Míra Honzák se svým projektem. Taky basista, výborný a hlavně výborný skladatel. Takže mám radost, že takhle dva dobří basisti dva dny po sobě s vlastní muzikou, to je úžasné. Setkání jsou v podstatě každý rok strašně příjemný, protože ti muzikanti jsou hrozně bezprostřední. V podstatě jsme nezažili nikoho, kdo by měl nějaký výrazný problém. My se snažíme to zázemí vytvořit tak, aby se cítili dobře, aby se cítili pohodlně, aby měli dobré jídlo, aby měli dobré spaní, aby měli perfektní servis kolem stage, takže perfektní zvukaře, takže já myslím, že tím, že se o ně takhle pečlivě staráme, tak oni jsou spokojení a ti nám tím nám to vracej. A tím pádem je tady strašně dobrá atmosféra. A na tom bazírujeme, protože sami jsme muzikanti, že jo, s Vilamem, a víme, co prostě muzikant má rád, co vyžaduje, co potřebuje, a snažíme se jim to dát. No. Je to na takové, řekl bych, až kamarádsko-rodinné bázi.
je to dobrý. Trička jsou naše velký téma s klukama, to je obrovský téma. Já mám úplně jinou představu o tričkách než kluci. A letos jsou trička půl na půl, jako vždycky. Trochu podle mě, trochu podle kluku. A co jsem slyšel, tak se lidem trička líbí. První koncert byl Korea Ferin a řekli jsme, že to jsou SA. To jsou karty, jsou králové, žolíci a všechno. A ten jsme překlopili do letošního žesvestu. A to všechno je na tričkách. A když to pak jenom vemeš a pak otáčíš tou šikmou linkou a jenom tou linkou mašeš, co bylo a odkrýváš, co bude, tak to je celá znělka. Jo, tentokrát, ale to je zásadní, tentokrát to není moje práce, tentokrát je to naše práce. Je to konečně, je to udělala naše skupina Nomad. Je mě líto všech, kteří tady dneska večer konkrétně nemůžou být. Myslím si, že je to velká škoda pro každého, kdo to nestíhá, nebo nemá čas, nebo si myslí, že se mu nechce. Příští týden nás čeká ještě jeden koncert výborného amerického pianisty Freda Hirsche, takže to je, na to bych chtěl příště všechny pozvat, to bude strašně dobré.